Na poslední den Jergim Open Games byl naplánovaný volejbal. O první místo se v malé a velké tělocičně utkalo devět družstev. Základní skupiny byly rozehrány chvilku po osmé. Ve skupině A se hrál poměrně vyrovnaný volejbal. Po postupových příčkách se pokukovali petáci, pastevci, nází, plází ze septimi i plantážníci z třetí A. Nejslabším článkem byl pondělní i včerejší finalista Kajko tým. Situace se pak postupně začala stabilizovat. V semifinále si se zajistila třetí i čtvrtá A. Kdo by mít výhodnější pozici, rozhodl až společný zápas, který byl velmi vyrovnaný a byl opravdu skvělou reklamou na volejbal. Po prvním vyhraném setu třetí A se dokázali pastevci ještě oklepat a nakonec i vyhráli druhý set. Třetí A však stačila remíza a postoupila tak do semifinále jako vítěz skupiny A. Skupina B byla méně vyrovnaná. O nejlepší výkony se postaral tým VKVU z první B a Quinty a VBK svatý Robert ze druhé A. Oba týmy měly na kontě dvě výhry a tak stejně jako v prvním případě se rozhodovalo ve vzájemném zápase, který dopadl lépe pro druhou A, ta tak postoupila do semifinále z prvního místa. Na třetím místě pak skončil tým třetí B, čtvrtá skončila Morisátka z třetí L. První semifinále tak rozhrál tým plantážníků ze třetí A proti VKVU první B a Quinty. Začalo se velmi vyrovnaně. Outsider, kterým byli prváci, držel krok. Nakonec však vyhrál jejich soupeř poměrem 15-12. V druhém se však již třetějaci nedovolili proti hráčům téměř nic. Hladce vyhráli a mohli se těšit z postupu do finále. Ve druhém semifinále se utkal tým pastevců, v čele s hlavním tahounem Tondou Drozdou a tým svatého Roberta. Začalo se hned z ostra. Diváci mohli vidět krásný volejbal. První set vyzněl lépe pro pastevce, kteří vyhráli 18-13. V druhém setu druhá A zabrala, podala velmi koncentrovaný a bezchybný výkon a set tak vyhrála poměrem 19-12. Díky lepšímu skóre tak postoupil do finále tým 2. A VKB Svatý Robert. V zápase o třetí místo nastoupil nováček proti Matadorovi soutěže a sice první B s Quintou proti čtvrté A. V prvním se tu dominovali čtvrtáci, avšak tým VKV vzdoroval a první set odehrál velmi obstojně. Prohrál v něm 19-13. Druhý set byl již jednoznačnou záležitostí pro pastevce, svého soupeře doslova drtili, Prváci pak dokázali ještě zabrat, porážce 2011 však nedokázali zabránit a obsadili tak čtvrtou příčku. Jejich soupeř skončil bronzový. Finálový zápas volejbalu byl tím posledním, co jsme mohli v rámci Jergim Game Open Games zažít a opravdu to stálo za to. Zprvo vyrovnaný souboj se otočil, mohli jsme vidět několik krásných výměn a především dokonalou souhru plantážníků ze třetí A. Tým svatého Roberta ze druhé A neměl tak efektivní útok ani obranu, byli tak nuceni podlehnout svému soupeři 15-7. Druhý set měl velmi podobný průběh. VKB svatý Robert sice zlepšil svůj výkon, nevýborně mlad, na výborně hrající mladnážníky však nestačil. Ti dokázali vyhrát 17-11 a opanovali tak celý turnaj se ztrátou pouhého setu. Vítěze všech turnajů už známe a Jargim Open Games jsou tak za námi. Záznamy finálových zápasů naleznete ještě tento týden na našem webu. Vojta Bojárek, Jargim TV